Už od nepaměti se lidé snaží zaznamenávat věci ve svém okolí. Nejrůznější předměty, zvířata či osoby. Je to projev náklonosti, respektu. Nebo si jednoduše chtějí uchovat vzácnou vzpomínku v našem pomíjivém světě. A tak, jak se postupem času díky neutuchající lidské důmyslnosti zlepšuje i technika zaznamenávání, naše vzpomínky mohou být stále silnější a věrnější. Dnes, na počátku 21. století, už dokážeme spojit výhody fotografie a sochy, ze které se můžete těšit po celé generace.